Vítáme vás u dnešního videotutoriálu v After Effects. Dneska se podíváme na takzvaný scribble efekt. Je to takový moderní efekt, že vlastně kreslíte ručně do videa. Používal to v klipech třeba Justin Bieber. To nebyl úplně dobrý příklad, ale je to moderní. Takže se podíváme, jak to vzniká. Potřebujeme k tomu akorát After Effects a je super, když máte nějaký tablet, když nechcete kreslit myší. Já používám tady Wacom Intuos. Hovno. Wacom Cintiq 13 palců a za mě úplně optimálka. Je to super věc. Tak, tady máme takovou krátkou ukázečku. Tak, a když si to stopneme, tak vidíme, že vlastně je to vždycky jenom taková kresba. Každá je úplně jiná, je to načmáraný vlastně přímo do toho videa. To samý tohle. Obrázek po obrázku. Vypadá to složitě, ale jdeme na to. Je to celkem zábava. Pokud vás baví kreslit teda. Tak a my si prvně doděláme něco sem, aby to nebylo tak prázdný. Tak. Vezmeme si tablet. Jak se budeme pohybovat v tom projektu? Je dobrý to mít vyrenderovaný celý jako jedno video. Já mám vlastně celý ten videoklip z premiéry vyrenderovaný jako jedno dlouhý video. Mám ho hozený normálně sem do projektu na timelineu. A rozkliknutý, že si vlastně na ten projekt takhle dvakrát teďka zmáčknu na ten soubor a otevře se mi tady jako vrstva. A v téhle vrstvě my vlastně malujeme. Proto je dobrý to mít v celku nebo třeba po záběru, jak vám to vyhovuje, ale nemusíte pak překlikávat mezi jednotlivýma dalšíma vrstvama. V tom projektu se budeme pohybovat klávesama Page Up a Page Down, což je nejlepší věc, co můžete dělat, protože vlastně stačí mít na těchto dvou klávesách položený prsty a v druhé ruce držíte normálně pero a kreslíte. Jde to pak rychle, tak jdem na to. Tady nahoře vlastně musíte mít vybraný ten štětec, ten brush tool. Buď si zmáčete CTRL-B jako zkratku, anebo si ho tady nahoře překliknete, ale bez toho to nefunguje. Potom si tady v okně Paint, to je taky důležitý, musíte nastavit mod normal, prostě normálně kreslíte, channels, v jakých kanálech kreslíte, já tam mám RGB a alfu. Opacity, jak moc jako je to průhledný, já to mám na 70%, protože když vlastně kreslím dvakrát přes sebe, tak nám to dělá i takový hezký přesahy. Ale můžete to mít na 100%, nebo jak to komu vyhovuje, tady máme velikost štětce, barvu a duration, to je důležitý. Tady musíte mít single frame, jakmile tady budete mít konstant, tak to znamená, že vlastně jakoukoliv čáru uděláte, tak vám udělá linku, vlastně vrstvu až do konce té časové osy. To znamená, že veškeré ty věci by tam zůstávaly a byl by to strašný maglajs. A to je blbý. To nechcem. Takže určitě single frame. Přesto nejde vlak. Tak. Tady uděláme první tečku. Dáme další frame, uděláme větší tečku. Dobrý, dáme další frame. Zopakujeme tu tečku. A přidáme něco navíc, já si tady udělám třeba tohle. A tady udělám tohle. No. Uděláme další frame, page down. Nakreslíme zase tohle, doděláme to až sem. Tady vyjedeme trošičku nahoru. A tady už vidíme, že nám vlastně vzniká ta animace. Teď to trošičku zrychlíme s nějakou dynamickou hudbou, ať u toho neskejsneme do večera. Let's go! And I'm gonna chase, and I'm gonna chase. Keep me safe. Oh, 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 oh. Yeah, I believe I grabbed the gun.
první animačku máme hotovou. Můžeme si to pustit. Vidíme, že to vypadá skvěle. Je tam vlastně několik vždycky věcí naráz, co animuju. A je to jenom o tom prostě mít oko na to, přecházet snímek po snímku a postupně vlastně rozšiřovat vždycky tu animaci a nebo ji ubírat. Aby nám to působilo, že to je prostě v pohybu. Nemusí to být úplně přesný, ono tomu dodává i stylizaci, i takový to vaše přírodní prostě... No přírodní nepřesnost. Kdyby to bylo zase moc strojový, tak to prostě není pěkný. Když se podíváte na ten klip od toho Bíbra, tam je to odfláklý třeba 10x víc, tam mají tlustší štětec a je to udělaný tak jako lážo plážo, hodně narychlo. Čím líp si s tím vyhrajete, tím ve výsledku za tím ta práce bude víc vidět, no. Vždycky. Tak to prostě je. Tak, teď si uděláme do té scény předtím, s tou palmou si uděláme mouchu. Je tam vlastně kolem toho listu proletí moucha. To by mohlo být docela pěkný. Najdeme si začátek toho záběru. Tak. Začneme tím, že uděláme malou tečku a potom se k tomu vrátíme znova k celý té sekvenci a ke každý té tečce dokreslíme vlastně křídla. Tady je strašný vetro. Jdem na to. Moucha, časozběr. No a máme to. Tak, zase si to pustíme celý, ať vidíme, jak to vypadá. No krása. Létající moucha. Někde, když chcete, aby lítala rychleji, tak kreslíte vlastně ty body dál od sebe. Ale já tam ještě dokreslím takový ledabilý čáry, abych naznačil jakoby ten rychlej pohyb. Je to dynamičtější pak v tom obrazu. Ukážem si to, jdem na to. Tak, tady letí pomalu ještě. Pomaličku, pomaličku a tady někde vystartuje. Jo, tady už je dál, takže tady. Tady jedna. Tady další. Tady taky. Chápete? Víc to vlastně pomůže nám i sledovat ten pohyb, kudy vlastně letí, že nám to dělá tu linku za tím pohybem. A jak říkám, ani to nemusí být moc přesný a tam, kde to zase zpomaluje, tak už ty linky nedělejte, protože tam to zase vypadá blbě. Tak, teď si ještě zkusíme obtáhnout pár prvků v záběru. A tady by se mohli to jedno ucho problikat. Tak jo, takže vždycky na pár frameů, třeba 3 za sebou, si vlastně překreslím ty uši, aby nám trošku problikaly. Jedno druhý, jdem na to. Super. Funguje to. Pokud chcete další návody a další věci, dejte odběr a zmáčkněte takovej ten zvoneček. Bude to hromada.